Velkolepou oslavu svatého Mikuláše přichystal pro děti Dům dětí a mládeže v Ústí nad Labem. Děti se vydali s kouzelnými kartičkami na cestu plnou pekelných nástrah a úkolů a na konci je samozřejmě čekala sladká odměna. Mikulášská je naše tradiční akce, každý rok se snažíme ji o něco obohatit. Dneska tady máme 10 stanovišť, 2 jsou taková ta výtvarná, kde děti vyrábějí andílka z kornoutku, mají kornoutek na sladkosti potom, nebo čertíka, který poliká bombonky, tak je to možná pro děti i docela zajímavé. A pak takové ty akční atrakce, kdy děti přikládají pod kotel, nosí na uhlákové lopatce uhlí, pak je spousta těch stanovišť o odvaze, kdy musí do temné místnosti a zpovídají se tam čertovi nebo napíšou nějaký vzkaz do pekla, slibují tam rodičům a čertovi, jak už budou hodné. Na divadelním sále po celou dobu akce stojí trojce, čert, Mikuláš, anděl, děti k němu přistupují a zpívají písničky, předvedou básničku nějakou a obdrží buď náš balíček, anebo ten, co přinesli rodiče. Na přípravě mikulášské hry se podílel veškerý personál Domu dětí a mládeže a také zhruba 30 externích příznivců a spolupracovníků zařízení. Za to jim samozřejmě patří velký dík, což také Dům dětí a mládeže každoročně vyjadřuje speciální vánoční besídkou. Také z ní vám v příštích dnech přineseme obrazovou reportáž, stejně jako s oblíbené akce Vánoční rolnička.